Tradiční vánoční jarmark se uskutečnil v Otrokovické naději. I přes nepřízeň počasí přišli ke stánkům desítky lidí, aby si nakoupili ruční výrobky klientů charitativních organizací. Je nové to, že jsou tady zase nové dílny, ať už jsou to chráněné dílny nebo sociálně terapeutické dílny. Neustále se rozrůstá počet účastníků téhle akce a počet návštěvníků téhle akce taky. Počet stánků se skutečně zvyšuje, jsou tady organizace z různých koutů našeho regionu, i vy zajíždíte potom někam jinam? My zajíždíme taky na různé akce, kde prodáváme vlastně výrobky, které vzniknou v rámci kreativní činnosti našich klientů, ale myslím si, že to, že v rámci nějakého vánočního jarmarku speciálně zaměřeného pro dílny, které pracují s lidmi se zdravotním postižením. Nechci říct, že jsme úplně jediní, ale nevím o takovém jiném projektu. Těch akcí během roku je několik, některé jsou tematicky zaměřené. Jedná se určitě o měsíce přípravy, ať už našich klientů nebo zaměstnanců. Je to takové příjemné vyvrcholení. To, co je na tom moc příjemné, je to, že přicházejí lidi z Otrokovic, naši sousedé, a že tady s náma pobydou. Spolupráce s Nadějí je na opravdu dobré úrovni a mě to těší a mám opravdu z toho radost, protože je to, řekněme, malá část, jak může i město podporovat, pomáhat těmto lidem, těmto klientům tady v Nadějí. Ta spolupráce s nimi je dobrá, vlastně oni mají dneska ten vánoční jarmark a v rámci chráněných dílen vyrábí výrobky, takže je možné si je zakoupit a vlastně podpořit i svým způsobem, i tím malým dílkem tady tu Nadějí. Dneska mimo jiné se lidově říká křtila nová masážní vana, která vlastně byla pořízena tady pro ty klienty, ta stará už dosloužila. My jsme tam trošku tak v dobrém duchu před vánočním diskutovali, že se to dá srovnat, že Mercedes to není, ale je to skoro Superb, Škoda Superb, takže není to nic jako nejlevnější varianta, je to opravdu tak, aby to splnilo požadavky pro tyto klienty. Nejedná se čistě jenom o jako odpočinek, ale má to i ty aktivní účinky, vlastně, že pro ty klienty, co mají i nějaké ty handicapy jako fyzické, tak jim to pomůže, jako má to přímo léčebné účinky. A já bych popřál Naději vlastně do dalších jako let opravdu, aby se drželi, aby ta spolupráce nebyla jenom s tím veřejným sektorem, ale s tím soukromým, protože je fakt, že je to neziskovka, to znamená, nevytváří zisk a zejména vlastně žije ze sponzorských darů, z donátorů, z podpory města, takže já si to vážím, že tu Naději máme i v Otrokovicích a jsem rád, že tu je a že tady budou nadále. Předvánoční nálada panovala ve veřejných prostorách otrokovického hotelu Atrium. Vedení zařízení připravilo pro veřejnost sváteční odpoledne s pestrou nabídkou programů. Letos pořádáme poprvé adventní odpoledne, vlastně první advent, a je určené všem obyvatelům Otrokovic a přilehlých vesnic a městeček. Musím říct, že idea adventního odpoledne vyšla od paní Procházkové ze svatební salon Bonetka, která řekla, že chce víc otevřít naši činnost městu, a připravili jsme program ryze vánoční. To znamená ukázky adventních věnců, vázání adventních květin, zdobení štědrovečerních stolů, samozřejmě ukázky vánočního cukroví, makronek a klasických cukrovinek, vánoční punč pro dospělé i pro děti, takže dětský vánoční punč a potom vánoční ozdoby, dárky a vánoční papír. Přišlo docela hodně lidí, překvapila vás ta účast? Překvapila, musím říct, že to byla naše třetí velká akce za poslední rok a půl necelý a tato akce byla velmi úspěšná. Podle počtu prodaných punčů tady muselo být minimálně 300 dospělých a kolem stovky dětí. Chystáte na základě toho úspěchu nějakou další akci pro veřejnost? Chystáme 12. prosince, po celý den víceméně, tady bude akce společná s Domem dětí a mládeže, Sluníčko, to je náš partner už od Velikonoc, vlastně o Velikonocích jsme to vyzkoušeli, bylo to velmi populární, a potom tady bude také besídka Děti dětem, takže to je až do večera. Bazárek pro Selinu. To je název akce, kterou vždy v předvánočním čase pořádá základní škola TG Masaryka. Děti s rodiči připraví řadu výrobků a pochutin, které pak žáci prodávají.
Výdělek putuje do Afriky, kde škola adoptovala dívku jménem Selina. Děláme to proto, že před 9 lety jsme si adoptovali v rámci projektu takové sdružení pro kontakt dítě z Afriky, holčičku. Tak u podivu těch 8 let skutečně chodí do školy a my těch 8, vlastně už 9. rok teda, podporujeme finančně. No a finančně ji podporujeme právě z tohoto. Takže ji podporují vlastně naši rodiče, kteří nám drží palce, že jo. No ale v každém případě my vždycky přemýšlíme, udělat to, neudělat to, protože fakt je s tím spousta starostí. No ale výsledek potom je vždycky tak úžasný, že si říkám, ale tak stály ty nervy za to, tak jdem do toho znovu, no. Co tady všechno děti nabízejí? Od cukrovinek, různých kokosových kuliček, lineckých, až přes vánoční dekorace nejrůznějšího druhu, keramika, papír, dřevo, věnce, prostě co vás napadne, papírové pletení. Ta škala je tak obrovská, že já vždycky pak s úžasem zírám, co všechno paní učitelky jsou schopné nachystat a vymyslet, no.